Jedna. Jeď. Jeď rovně. 140. Střední levá. Řízni. 70. Rychlá levá. Rozšíří. 80. Opatrně. Neřeš. Skvér levá. Utáhne. Drž se uprostřed. Zúží. Na. Most. Do. Skok. 60. Skvér pravá. Hodně utáhne. 80. Plochá pravá a lehká levá, dlouhá, 60, rychlá levá, dlouhá, 100, rychlá levá, neřeš, 40, lehká levá, neřeš, 30, plochá levá, rozšíří, 160, opatrně, drž se vlevo, neřeš, a rychlá levá, dlouhá, 100, opatrně, neřeš, do, střední levá, zúží, zasák levý, zúží, skvér pravá, neřeš, 50. Drž se uprostřed a skok, 30, lehká levá, lehká pravá, neřeš, 30, opatrně, neřeš, do, ká levá, utáhne, rychlá levá, dlouhá, 60, lehká levá, dlouhá, 70, rychlá levá, dlouhá, 70, lehká levá, rozšíří, 100. Cíl, střední levá, dlouhá, 120. Skvér pravá. Dvě, jedna, jed a 80. Pravá 3, full, řízni přes horizont, levá 2, pravá 2, 180. Brzda, pomalu, levá 4, dlouhá, přes horizont, 300. Pravá 4, krátká, bordel, levá 2, 120. Thanks.